Tohle je Vašek. No, Vašek si chce koupit jízdenku v automatu. Má po kapsách úplně všechno, jen ne drobné. Tak v téhle trafice, Vašku, asi taky nepochodíš. Že by u řidiče? A sakra. Tak nakonec se jeden lístek našel, jenže ani tohle asi nevejde. Konec papírovým jízdenkám. Jednu z těchto 3 věcí máte určitě u sebe. Je to jednoduché. Přijdu, vyberu, zaplatím, sednu. Jedeme. Věřte mi, je to jednoduché, ulehčí vám to život. Ušetříte tím čas i peníze a uděláte navíc radost revizorům. Zvládne to i malé dítě.